Byťáci, pojďte si zase povídat o tom, jak vyděláme peníze na Bitlanders. Tak, ono to není už tak moc složitý asi. Jak jsem vypozoroval, hodně záleží tady na tom čísle zatím. Pokud se vám za ten den podaří dosáhnout 18, tak vám tohleto číslo poroste nahoru. Pokud se vám nepodaří dosáhnout 18, tak vám tohleto číslo bude dolů. Je to jednoduchý, vidíte, já jsem měl jenom 17, takže mi to spadlo o jednoho bazíka. No nic, někdy příště. Takže tím to je asi tak k těmhletěm růstům těch bazů. Jinak 10 bazů můžete získat za subscribe, 7 bazů získáte za odlogování a nalogování a 1 baz získáte za pozvání přátele z Facebooku. Vždycky se vám tady objeví, já už jsem to bohužel odkliknul, Invite Friends, tak na to kliknete, pozvete ho a za to dostanete jednoho krásného bazíka. Takže to k těmhletěm bazům. Tyhle ty peníze vyděláváte tím, že někdo jiný sdílí a bazuje vaše odkazy. Jak na to? No, je to jednoduchý. Musíte mít kámoše, který na ty vaše stránky chodí a nějakým způsobem to buzerujou. Myslím si, že není potřeba nějak moc, stačí maximálně fakt těch 20 bazů každému, protože ten systém bude 100%, nemám to teda ověřený, ale když mu zbuzerujete celou galerii, tak těžko ho budete moc buzerovat zase další den, že jo. Takže opravdu 10-20 kousků podle mě úplně stačí, ale chcete to dělat pravidelně. Vyberte si kámoše, domluvte se s někým, prostě dělejte si to navzájem a ty vaše zisky porostou. Udělal jsem pro ten případ i takové stránky, není to moc produktivní, protože jak sami vidíte, buzerační tlačítko ukazuje pouze 2 buzy, takže sem asi moc lidí nechodí. Je to taková československá sekce, kde jsou vlastně Češi a Slováci, který jsem na Bitlanders sehnal, takže pokud chcete nějaký kámoše z Čech a ze Slovenska, tak je tady na té stránce najdete. Je tady pár hodně aktivních členů, například, že jo, ty jako makají jak steklí. No a jsou tady takový, který třeba tomu za stolik času nevěnujou, ale protože je to zábava, tak je to věcí každýho z nich, co tomu dají. Ten Bitlanders se skládá, vlastně tady máte tu hlavní stránku a tady vidíte nějaký věci v té horní liště. Takže co byste asi tak měli dělat? První, co byste měli udělat, je, že byste se měli podívat, jaký přátelé vám něco odbuzerovali, nebo jak prostě hodnotili ty vaše příspěvky a tak dále a tak dále. K tomu slouží hlavní zeď. Na tu se dostanete, když kliknete tady na ten Bitlanders, nebo tady na domeček, je to úplně stejný. Uvidíte tam i příspěvky vlastně těch svých různých přátel. Já to dělám tak, že prostě sjedu krásně tu zeď těch vašich subscriberů, jo. Takže vidíte, ten jede jak steklej pes. Tak, pěkně jim to takhle odbuzeruju. Vy to dělat nemusíte, ale je to na každém z vás, ale prostě je to dobrý, slušnost, nebo nevím, jak to říct. Další věc, kterou tady najdete, je návrhy nových členů, který vy vlastně můžete subscribenout, takže si to tady odpinknete, vidíte, že už jsem to udělal. Tyhle ty mikroblogy moc teda, ale taky je sjedeme. Mějte se mnou trošku trpělivost, když už jsem tady, tak si to takhle odfláknu zadem. Pěkně, tohle opravdu dělám po každém přihlášení, protože když to děláte často, tak se vám tam nenahromadí potom, nevím, 200 těch příspěvků, ale jenom pár, za chvilku už budeme moc hezký mejšur. Za chvilku už budeme na konci pomaličku, jo, zase vidíte další návrh na subscribe, vždycky dejte subscribe, tady vidíte krásná fotečka,
takže si ji zobrazíme, pozdílíme si ji hezky, ať z toho chlapec taky něco má a třeba nám to někdy i vrátí. Napište tam i koment, prostě no, pokud se vám to podaří a ne jako mě. Asi jsem se netrefil na řádek. Tak. A on bude mít radost. Protože pro vás jsou hrozně důležitý tyhle ty lidi. Ty vám vlastně dávají ty bazy. Tady vidíte, že to bylo pět těch lidí. Když u svého příspěvku vlastně, který vy tam někde dáte, fotku, obrázek, videjko, cokoliv, uvidíte tohleto, tak si tady rozkliknete a uvidíte vlastně, kdo vám to všechno zbuzeroval. Já to dělám tak, že prostě tyhle ty lidi mám rád, tak jim to potom zbuzeruju zpátky. Fouknu tady třeba pravý a vidíte, zbuzoroval mi to někdo, koho ještě nemám přidanýho, takže si ho pěkně takhle subscribenu, podívám se mu na galerku. Děvče má chlapce, nějakýho plešatýho chlapce, to je na tom jak já. Napište tady koment, prostě snažte se na sebe upozornit, aby si vás všimli, aby viděli, že jste vlastně mezi těma a tím pádem oni budou navštěvovat vás. Tak 10 kousků, to by mohlo stačit. Takže takhle zjistíte lidi, kteří vlastně přispívají a všimněte si taky, ještě jednou se teda k tomu vrátím, klikám na to normálně levým, že vlastně ty lidi mají docela dost buzů, jo? Že prostě makají, něco dělají, věnujou se tomu. Takže si tady dodklikáme tuhle tu stránku. Zatím teda jsem tady neviděl ještě ani jednoho Čecha, ale to nevadí. Tohle jo, to jde. Tak, tady už je moje přání k novému roku a tohle už je vyřízeno. Jo, takže vidíte, že to ani dlouho netrvalo, prostě tohle to jsou příspěvky těch mých subscriberů. Další věc, kterou tady najdete, je tohleta v zemi zdejší ze všech postav nejkrásnější. A na to, když kliknete, tak vás to hodí na vaší stránku, kde je vidět vaše práce. Jo, tady uvidíte vy, koho jste vlastně odbuzovali, jak se k tomu kdo vyjádřil. Jsou tady vidět i vaše příspěvky, který jste dali. Tady vidíte vlastně, že jsem dneska jsem měl víceméně Vietnam a tady největší kůň, vidíte, další. Dneska jsem měl vlastně Vietnam, takže tohleto jsou lidi, kterým já jsem dneska dal jakoby bas. Takže ty uvidíte vlastně pod touhletou postavičkou. To je práce, kterou jste udělali vy, komu jste co zbuzerovali a tak dále a tak dále. A další důležitá věc na téhle liště je zvoneček. Když kliknete na zvoneček, tak se vám objeví oznámení. Tady vidíte notifikace. Tyhle ty lidi reagovali na vaše příspěvky nebo reagovali někde, kde už jste přispívali vy, třeba viděli jste hezkou fotku, napsali jste tam k tomu něco a oni do té samé, zbuzerovali jste to a oni do té samé fotky prostě napsali další příspěvek, tak to se vám ukáže. Tady na tyhle ty věci je taky dobrý reagovat, třeba a vždycky bylo tam třeba 23, tak se najednou na 23. Ono to není úplně přesně, protože se to dělí mezi tyhle ty příspěvky a mezi subscribery. Jo, tady vidíte, že Mauricius nám pěkně poděkoval za přání, takže se můžeme podívat ještě jednou na Mauricia. Když posílám tyhle ty přání, tak vždycky jim ty galerie jakoby zbuznu. Tady vidíte, že má nový příspěvky. Hezký nový příspěvky. Tak, šup, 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 ať má kluk radost. Takže to bychom měli.
A takže to projedu takhle zpátky, to teďka dělat nebudu. A tady najdete nový subscribery. Bylo tam 23, počítám, že by to mohlo začínat někde tady, ale uvidíme. Odklikávám si to vždycky pravým, aby se mi otevřely všechny ty okýnka. Šup a poslední. A teď se podíváme. Tak, tuhle jsme neměli subscriberů, nic tady moc nemám. Ono to tam někdy skočí, že se to ještě neuloží. Be Active se 7 příspěvkama v mikroblogu. Opravdu šikovná holka. To se cení, tohleto. Tak, tuhle tu máme. Tuhle tu nemáme. Podíváme se, co má v galerce. Samý hezký věci z Indonésie. Takže takhle pěkně jim to odpinkneme. Podíváme se, hele, toho taky nemáme. Sultán galerii má nabitou k prasknutí. Tyhle ty obrázky se mi hrozně líbí. Chtěl bych to vidět i někdy v reálu, to se mi zatím nepodařilo. Prostě 3D podlaha. Tohle taky nemáme. A za každý tohle se nám pěkně započítává bod do toho baskóre. Vůbec se nelekejte, že se vám to neukáže hned. Ono to totiž chvíli trvá. Jak jste viděli i u toho, že jsem dal subscribe a jak jsem překlik na galerii, tak vlastně jsem to musel dát znovu, protože to ten systém ještě nezaregistroval. Tak tyhle ty ostatní už máme. Jo, takže tímhletím způsobem prostě s těma věcma pracovat. Dávejte příspěvky, kde pak máme hlavní stránku, v zemi nejkrásnější. Dávejte příspěvky prostě do galerie, na mikroblog, když někomu třeba napíšete, máte nějaký hezký obrázek, dejte to k tomu, protože takhle, když se buzeruje, tak se najede třeba na to mikro, když už je plná galerie. Jo, a vlastně je neustále co buzerovat, jo, protože když vám, jsou tady lidi třeba, kteří vám zbuzerují celou galerii za jeden den, no a pak už druhý den nemají co, jo, tak se vrhnou třeba na blog, na to sem. Je potřeba to prostě tak nějak rozumně. Já si myslím, že fakt do těch busů, tady je nějaká Jean Beltram, tam má docela slušný výsledky, a opravdu taky víc jak 20 příspěvků jednotlivým členům nebuzeruje. Takže si myslím, že i my bychom mohli dělat něco podobného. Co se týká tady toho diamantu, tak je to nová forma, jak si zvýšit svoje výdělky, svoje bazy. Koupíte si tady tyhle ty gemsy a čím víc jich budete mít, jakoby, tak tím vám poroste tohle a tohle. Jsou to prostě jenom bonusy. Podíváme se na to, může být použít kdekoliv v Bitlanderu, kde urychluje vaše úkoly, zvyšuje váš boost, nákup věcí na avatary, zvětší místo ve vašem inventáři, prostě tato magická síla těchto gemsů nemá hranic, jo, takže tady si ho můžete koupit žádná celá 0,1. Já s tím zatím ještě chvilku počkám, protože toho tam moc nemám. Tak a to je asi všechno k tomuhle tomu. Tady, když se podíváte, projížděl jsem, protože projíždím pravidelně tyhle ty české stránky, buzeruju to tady, jsou tady opravdu lidi aktivní a lidi neaktivní, je to jako všude, nemá cenu z toho dělat nějakou velkou kovbojku, ale když si vlastně na ty lidi potom najedete, jsou tam lidi, kteří píšou jako buzmí, ale on má na blogingu 0, na filmmakingu 0, na tom mikru má třeba 14, obrázky nemá žádný, je to takový těžko potom buzerovat. Jeden den mu dáte bas a druhý den už nemáte co. Tohleto je váš dosah, váš vliv, jaký máte na komunitu.
A tohle to je dosah jakoby sdílení těch vašich příspěvků. S výdělkama to souvisí opravdu nepřímo, protože jsem viděl lidi, kteří toho tady fakt mnoho neměli a ty jejich prachy byly úplně někde jinde. Opravdu ani v těch podmínkách, které najdete vlastně tady v tom faku, nic takového není, je tam opravdu, tady si vyberete prostě kategorii, o čem byste chtěli vědět, tak opravdu tam o tom nic není napsaný. Já osobně si myslím, že i když nepřímo, tak je to úměrný výdělkům, takže je potřeba ten dosah neustále zvětšovat. Je potřeba vytvořit prostě komunitu, která si navzájem bude ty příspěvky buzerovat. Nás ve skupině je tady nějakých 154. To znamená, že když já dám příspěvek na tu stránku, tady do Bitlandru, tak prostě bych tady měl mít 154. Nefunguje to tak, je super, když tam mám 20, prostě je to, jak to je, a proto jsem tam přidal vlastně i tu vietnamskou sekci, chtěl bych tam dát, já nevím, nějakou pakistánskou a takovýhle ty, protože když se podíváte sem, tak to je zrovna Čech, výborně, projedeme kousek dál. Hele, tady 41, jo. Tak se podíváme, kolik z nich je z naší skupiny. Není. Zbuzerovalo mi to 41 lidí, jo. Včetně mě. Hele, Sneaky Peaky, perfektní, jo. Elšanek, taky aktivní. A co tady máme dál? Nevím, jestli to je Velunka, samozřejmě Šmugler. A to je všechno. To je opravdu všechno. Jo, takže 1, 2, 3. Tady máme Sneakyho. Pojď sem, kamaráde. Jo, většinou tam ještě bývá Mlynář. Paul Mlynář. Tady výjimečně není, ale to prostě neberu jako nějaký to. Jo, takže prostě tyhle ty lidi si zasloužejí nějakým způsobem buzeraci, protože oni vám to vrátí. Pokud budete těmhletěm lidem prostě takhle buzerovat jakýkoliv příspěvky, plus tady Paulovi samozřejmě, tak víte, že se vám to vrátí. Jo, že vlastně oni vám ty bazy nějakým způsobem tam dají. Jo, Paul Black Mlynář, a to je spolehnutí, prostě ten jede jak steklej pes. Já už jsem mu to tady dneska sjel jednou, takže prostě aktivní český člen, víte, že se vám to vrátí. Jo, Šmugler, no to samý, prostě to je drak, ten se tady snaží do toho pustit. Jo, takže ten tady má nový 4 tam měl, podíváme se mu ještě na galerku. Ten nádhera. Jo. A fakt stačí, opravdu si myslím, že stačí těch 10-20 kousků, protože si musíme něco nechat na zítra. Vidíte, že už prostě zbytek už mám sjetý, aby to hodnocení, aby on ty body dostával jakoby každý den, ne jeden den 100 a druhý den nic, prostě každý den pravidelně, jo. Elšanek, super. Jezdí, najdete ho pod těma svýma komentářema, takže tohle toho člověka se taky opravdu vyplatí zbuzerovat, protože víte, že se vám to vrátí. Doufám, že vám nevadí, že to dělám s váma, ale aspoň se podíváte, jak to tak tady flákám. Ono totiž, jak už jsem říkal předtím, ty vaše výdělky dělají ty vaši kamarádi, a pokud máte dobrý kamarády, tak budete mít dobrý výdělky, a pokud máte špatný kamarády, tak budete mít špatný výdělky. Jo, tohle už jsem dneska jel, tu pánvičku si pamatuju. Zajímavá pánvička. Tak, takže vidíte, že to české zastoupení v tomhletom, jo, tady pro druhej, tak ho tady vidíme. Daniel Mitrovský, dobře, ten taky je občas aktivní.
Hany, Lenka Svobodová, Petra Fleisarov, Marty 16, ano, Bouda. Vidíte, tady je to mnohem hezčí. Krásný. Takhle to má vypadat. Venca, ten najel a pak to nějak stopnul asi. Jo, takže tady třeba na tomhletom jich bylo dost. Podíváme se ještě někde, 33 tady máme, takže normálně levým tlačítkem myši. Sjedem to dolů. Vidíte tady tu holčinu? To je skoro na všem. Daniel, Hany, Lenka, Petra, výborně. Boudík, výborně. Smugler, vidíte? Na něj taky spoleh. Takže takhle vlastně zjistíte, jak vás mají lidi rádi. To je způsob, jak zjistit, kdo vás má rád, kdo vám ty příspěvky buzeruje a těmhletěm lidem to přednostně vracet a až teprve si dál tvořit potom nějaký kontakty. Dobře, tak je tady třeba 5 lidí. Když si to takhle uděláme navzájem, tak máme u každého příspěvku už máte teda jistých 5 buzů. No a za další den další, do roka jste na 300 bazek za den. A jo, dobrý, je to utopie. Tak jo, tak doufám, že vám tohleto trošku pomohlo, ať vám tyhle výdělky rostou, ať se vám prostě daří a zase někdy. Čau.